Moje jméno je Ondřej Caletka, já pracuji ve asociaci, která se jmenuje RIPE-NCC, kterou zřejmě tady všichni znáte moc dobře. Ale já bych tady chtěl povídat o tom, zaprvé teda musím říct, že mě i moje kolegy těší, že tady produkty jako DNS-MON jsou používané a mě osobně těší, že třeba ten reverzní záznam, ta delegace pro ten Anycastový uzel používá DNSSEC a používá dokonce automatickou správu těch klíčů, protože to je věc, kterou jsem na straně toho RIPE-NCC programoval já. A teď teda k tomu tématu téhle přednášky. Je to zase jedna z přednášek o IPv6, to znamená o tom, co bychom tady všichni už poslední 20 let měli používat a bohužel nám to stále úplně nejde. A stále jsme v nějakém takovém přechodu na IPv6 a říká se, nebo dlouho se říkalo, že nejlepší přechodový mechanismus, který existoval, se jmenoval dual stack, což v podstatě znamenalo, že jsme zapojili do té stávající IPv4 sítě, jsme připojili úplně novou síť IPv6 a provozujeme obě dvě zároveň, což je nejlepší z toho důvodu, že vlastně ta IPv6 nám může pouze zlepšit věci, neměla by ty věci zhoršit, zároveň můžeme čekat, až všichni ostatní na tu IPv6 přejdou, než začneme tu IPv4 vypínat. Ten zásadní problém toho dual stacku se ukazuje, že on prostě nějakým způsobem neřeší tu hlavní věc, kvůli které IPv6 nasazujeme, a to je nedostatek IPv4 adres. Protože jestliže jenom přidáme do sítě, která nějak funguje, IPv6, tak to nic neříká o tom, že jak budeme používat IPv4. Takže se jaksi existují způsoby, jak se dostat do stavu, kde se můžeme nějakým způsobem tu spotřebu IPv4 adres šetřit. A ten jeden zásadní přechodový mechanismus, který takhle funguje, se jmenuje NAT64 a v zásadě funguje tak, že se snaží překládat ten IPv4 adresní prostor, který má jenom 32 bitů, který se mnohonásobně vejde do toho 128 bitů IPv6 prostoru, tak se pomocí toho NATu, což je ošklivé stavové zařízení, ale dokáže překládat takovým způsobem, že vlastně tady ten klient, ten notebook na tom slajdu, vlastně má pouze IPv6 konektivitu a přitom je schopen se domluvit s celým internetem, protože se pro něj zdá celý internet přímo dostupný prostřednictvím pouze IPv6. Buď to je to skutečně nativní IPv6, a nebo je to IPv6, které se někde přeloží do IPv4. A používal jsem takový trik DNS64, který vlastně udělal si takový ošklivý trik z DNS, který způsobí, že vypadá to, že všechny doménová jména mají IPv6 adresu, i když ji třeba nemají. Funguje to skvěle, až na pár drobných výjimek. A ty drobné výjimky mohou být pro někoho naprosto nepodstatné. Já takovou si třeba používám doma už několik let a v zásadě funguje všechno normálně, ale pro někoho to můžou být vyloženě jako showstopry, že tady prostě se nedá kvůli těm věcem pracovat, protože používáme zastaralý software z roku 94, kde tehdy se programovaly sockety nějak a od té doby to ty autoři pouze kopírují, protože není potřeba si číst novou dokumentaci a používat nová API. Ta situace v tuhle chvíli je taková, že mobilní platformy jsou připravené, protože mobilní operátoři mají poměrně velkou sílu na to tlačit na vývojáře mobilních telefonů a podobných zařízení o tom, jakým způsobem tam bude fungovat ten síťový stack, protože prostě většina mobilních telefonů je stále prodávána prostřednictvím operátorů a tím pádem oni mají poměrně velkou sílu. Takže to začalo tím, že vlastně Apple už od roku 2016 od června nepustí žádnou aktualizaci aplikace, která by nefungovala na té síti s NAT64. Všechny aplikace jsou automaticky testované a nepustí vám ani aktualizaci aplikace. Takže v tom roce 2016 to byl jako velký chaos mezi vývojáři mobilních aplikací pro Apple, protože najednou začali zjišťovat, co toto je ten NAT64 a jak to můžou otestovat. Navíc pak tam lidi z Apple vyvinuli algoritmus, který se jmenuje Happy Airballs 2.0, který řeší i takové ty okrajové případy, jako když napíšete IPv4 adresu do prohlížeče a ten počítač nemá žádnou IPv4 konektivitu, tak aby to pořád fungovalo. No a pak je ještě možnost, že vy ten telefon zapnete na něm funkci mobilní hotspot a připojíte se k němu z počítače a předpokládáte, že ten počítač bude chtít komunikovat po IPv4, tak i tohle je v tom iPhoneu vyřešeno pomocí překladače, který se jmenuje CELAT,
který vlastně je inverzní překlad tomu nad 6.4 a způsobí to, že ten IPv4 provoz se přeloží do 6, aby se v zápětí přeložil do 4 a pak do internetu. Je to teda samozřejmě věc, kde se spousta věcí ztratí v překladu, ale ostatně ta 4 už má tolik problémů, že to žádné další zásadní problémy nepřidává. Na Androidu to vyřešili mnohem pragmatičtěji, řekli, no tak my tam prostě dáme ten CLAT, který udělá ten dvojí překlad a tím pádem všechny aplikace mohou být, uvidí vlastně, jakoby, že ten telefon má IPv4 konektivitu, i když ji nemá, a tím pádem vlastně všechno bude přes ten CLAT a nemusíme řešit takové to nucení vývojářů do toho, aby přestali používat ty API z roku 94 a tak. Jo, takže vlastně tohle je, ten přístup toho Androidu je mnohem jednodušší, řekněme, a méně zajímavý z toho, jak o něm mluvit, protože tam je prostě CLAT a tím je ten problém vyřešený. Takže v každém případě, ať už máte dneska jakýkoliv mobil, který je aktuální, to znamená, který je třeba v aktuální verzi operačního systému, tak prostě takový mobil nebude mít vůbec žádný problém pracovat na IPv6 only síti. U desktopů je to o dost horší. Za prvé, ten algoritmus Happy Eyeballs 2.0, který vyvinuli v Apple, tak neexistuje prakticky mimo Apple. A i na Apple existuje pouze na aplikacích, která používají vysokoúrovňová API. Takže typicky Safari ano, Firefox ne, protože Firefox je portabilní aplikace, která používá standardní Unixová API. Chrome teďka získalo novou funkci, která vlastně částečně implementuje ten Happy Eyeballs 2.0, a sice ta funkce se jmenuje Use NAT64 Translation for IPv4 Literals. Je ve výchozím stavu zapnutá a v zásadě znamená, že když máte Chrome na IPv6 only síti a zadáte to adresního řádku IPv4 adresu, tak to bude fungovat. Bohužel CLAT, ten překladač, který nám umožňuje vlastně se tvářit, že to zařízení má IPv4 konektivitu, tak na těch desktopových platformách není k dispozici. Na Windows sice je schovaný, ale nedá se aktivovat pro nic jiného než pro LTE nebo 5G dongle, který tam strčíte. Nefunguje s Wi-Fi, nefunguje s Ethernetem. Na Linuxu si ho můžete nainstalovat, ale žádná distribuce, pokud jim to nedělá. Chrome OS, to je případ sám pro sebe. No a jsou tady ty drobné problémy, které vlastně můžou vám vůbec nevadit, protože na ně nepřijdete, anebo vás můžou jako zásadním způsobem omezovat. Já jsem je tady napsal, nemám čas na to je vyjmenovávat, když tak si ty slidy stáhněte, přečtěte, je to vlastně známý příběh. Otázka, o které chci mluvit, je, dalo by se nějak ty IPv6 only sítě provozovat už teď, aspoň pro ty mobilní zařízení, to znamená pro ty mobily? No a samozřejmě pravidlo říká, že je-li v titulku otázka, odpověď zní ne, ale to by nebyla tahle přednáška, takže tady ta odpověď zní ano. A ta odpověď ano spočívá v nové volbě protokolu DHCP. Je to ten starý protokol DHCP, který se používá ve všech sítích dneska pro konfiguraci IPv4 adres. A tam je nová volba, ta volba má číslo 108 a funguje to následovně. Zařízení, jako třeba váš mobil, když se připojí do sítě, tak první, co je, tak posílá do sítě zprávu Discover, kde se snaží najít DHCP server. A během toho zprávy Discover, on v té zprávě je taky seznam, které volby to zařízení, o které volby DHCP serveru má zájem. Takže to zařízení si požádá o výchozí bránu, o DNS servery, o něco dalšího třeba, a požádá si taky o volbu číslo 108, čímž vlastně signalizuje, já podporuji běh na IPv6 only síti. A ten DHCP server v tomhle případě tu volbu ignoruje, to znamená, ten DHCP server je klasický starý DHCP server, neví o tom nic, a protože to ignoruje, tak prostě zpátky tu volbu nenabídne, protože ji nemá nakonfigurovanou. A v tu chvíli ta DHCP transakce se normálně dokončí, to znamená, zase zařízení pošle request, požadavek na tu adresu, a síť to potvrdí a zařízení běží normálně s IPv4. V případě, že to zařízení se zapojí do sítě, která podporuje režim IPv6 only, tak ten DHCP server na ten požadavek o volbu 108 tu volbu 108 nabídne. Obsahem té nabídky je časová hodnota typicky 30 minut. A v momentě, kdy tuhle volbu nabídne, tak ten klient řekne, aha, tak tady IPv4 nepotřebuju v téhle síti, a vlastně zastaví tu transakci. Ta DHCP transakce má ty 4 zprávy a tady vidíte, že po druhé zprávě ta transakce skončila. To znamená, ta transakce je nedokončená, ta adresa nabídnutá se časem znovu uvolní a neobsadí se tím zařízením. A ta časová hodnota 30 minut znamená, přeruš transakci na 30 minut a po 30 minutách zkoušej znovu.
Takže to znamená, že to zařízení, přestože té síti je nějaká IPv4 funkce, to zařízení má DHCP klienta, který se snaží získat IPv4 adresu, tak to zařízení se samo rozhodne, že si tu IPv4 adresu prostě nevezme, protože ji nepotřebuje, protože ta síť na základě toho, co ten DHCP server řekl, tak nepotřebuje IPv4 ke svému provozu. Jak to je podporované? No, divil jsem se ale velmi. To znamená, tu volbu 108 požadují ve svých DHCP transakcích všechny aktuální Androidy, všechny aktuální iPhony a dokonce všechny aktuální Mac OS, což je trošku zajímavé a budu o tom za chviličku trošku mluvit víc. Během RIPE meetingu, což je jedna z mála sítí, na kterou mám přístup, kde si můžu odchytávat pakety, tak jsem právě měřil, kolik zařízení zapojených v té síti vlastně tu volbu 108 požaduje a během toho posledního, který byl v Bělehradě, tak vlastně tam bylo 74% všech zařízení už vlastně deklarovalo, že umí fungovat pouze na IPv6, že nepotřebují IPv4. To znamená, že vidíte, že většina zařízení dneska připravená je, za to sítě jsou jenom výměnou o těch, které provozuji sám. macOS je trošku zvláštní případ, protože macOS je pořád ještě docela svobodná platforma v tom smyslu, že si tam můžete nainstalovat a spustit jakýkoliv program, včetně programu, který používá ta API z 90. let, která umí pouze IPv4. Takže pokud by na macOS byla pouze IPv6 konektivita, tak by ty aplikace logicky nemohly fungovat. No a ukázalo se, že tohle to jako ty inženýři promysleli, takže i v macOS dneska jako v prvním desktopovém operačním systému je ten CLAT, je ten překladač a nejdřív v té verzi 12, která je jako předchozí, tak tam ho bylo potřeba aktivovat právě tou volbou 108 u DHCP a ještě tam byla potřeba speciální volba pref 6.4 v rámci RAček, v rámci ohlášení směrovačů. Od 13 evidentně tohle byl problém, takže od 13 to výrazně zvolnili a dneska v té 13, v té aktuální verzi macOS a i odpovídající aktuální verzi iOS se ten CLAT aktivuje automaticky pokaždé, když se připojíte do sítě snad 6.4. Ale co je taky současně změna v té 13 je, že pokud se připojíte do sítě, kde je jenom IPv6 a není tam nad 6.4, tak se ten telefon nebo ten počítač odpojí a řekne, že ta síť není funkční. To znamená, zavedli nově tvrdý požadavek na to, že síť musí podporovat IPv4, buď to nativně, anebo prostřednictvím nad 6.4. Jak jsem o tom mluvil jenom krátce, kromě toho, té volby DHCP, je ještě dobré mít volbu pref 6.4, kterou se to zařízení v té síti dozví, jaký prefix pro nad 6.4 se používá vlastně v té síti. Což je věc, kterou potřebuje to zařízení vědět právě proto, aby si mohla konfigurovat ten CLAT, ten překladač, nebo aby třeba mohlo dělat lokální DNS64 syntézu pro případ validace DNSSEC a takových věcí, anebo třeba pro Happy Eyeballs 2.0, to znamená to syntezování těch IPv4 literálů, když dáte IPv4 adresu do prohlížeče. Ta volba pref 6.4 je vlastně další volba v ohlášení směrovaček, kde dneska můžeme mít už DNS servery třeba, tak tohle je další věc. A protože vlastně je v součástí toho odhlášení směrovače, tak se dá říct, že je důvěryhodná, protože sdílí osud s ostatními volby. Jinými slovy, pokud vám útočník může do sítě posílat RAčka, tak vám to může rozbít mnohem víc, než tím, že by vám nastavil ještě jako volbu pref 6.4. Takže se dá tomu věřit, protože se dá počítat s tím, že máte síť zabezpečenou proti cizím RAčkům. Tahle volba je mimochodem taky velmi dobře podporovaná. Všechny Androidy, iOS, macOS ji umí. Tak a teďka, když chcete tu síť pouštět, když chcete tu síť provozovat, tak jak na to? Dobrá zpráva je, že ta volba DHCP číslo 108 je velmi snadná, protože v podstatě většina DHCP serverů nějakým způsobem podporuje uživatelské volby, takže vy nemusíte mít speciální podporu pro volbu 108, prostě jenom nastavíte uživatelskou volbu a ono to funguje. Ten server nepotřebuje žádné speciální zpracování téhle volby. Jediné, co je, tak v tom serveru musí být nějaké volné adresy v půlu, protože když nemá volné adresy, tak on neodpoví ani tou nabídkou a tím pádem se není jak přenést tu informaci, že IPv4 není potřeba. Horší je to s tou volbou toho router advertisement, protože na rozdíl od DHCP, pokud vím, tak žádný router neumožňuje uživatelsky definované volby.
pro router advertisement. To znamená, že každý router, jakákoliv věc, která odesílá RAčka, tak musí být aktualizovaná, aby mohla odeslat tuhle volbu. To je poměrně nepříjemná záležitost, kterou už jsme tady měli z DNS servery. Spousta routerů starých neuměla posílat tu volbu DNS serverů a dneska ji máme znovu. A já bych strašně rád nějakým způsobem, nevím jak, ale strašně rád bych oslovil vendory, aby přemýšleli nad tím, že přidají do těch svých zařízení, která posílají RAčka volbu, která by umožňovala nastavit jako vlastní libovolnou volbu, že by tam člověk napsal nějaký hex string, který by byl potřeba. V tuhle chvíli ta podpora v podstatě je jenom v mikrotiku a v démonu RAD, který je v OpenBSD, a pak jsou nějaké patche, které jsou v RADVD, v nevydané verzi, v FRR, kde je pull request, o který se nikdo nestará, a v ODHCPD, kam jsem napsal patch já, a ten pull request je hotový a nikdo ho nechce zamergeovat. Takže je to takové smutné. Překvapení na macOS. Jsou tam nějaké drobné chybky, kterých si většina lidí nevšimne, ale když se podíváte trošku hlouběji, tak je to trošku zvláštní. Nebudu o tom víc mluvit, nemám na to čas. Zajímavé je, že spousta lidí má nastavený vlastní DNS servery a když mají nastavenou pouze IPv4 adresu DNS serveru, tak je výsledkem, že nefunguje vůbec nic, protože ten DNS resolver není schopen použít ten CLA, který je uvnitř toho macOS. To znamená, že pokud nemáte nativní IPv4 konektivitu a máte nastavené pouze IPv4 adresy DNS serveru, tak vlastně nebude DNS vůbec fungovat. No a tím se dostávám na závěr. Takže tohle je ten nový způsob, jak vlastně provozovat síť, která nebude vyžírat jednu IPv4 adresu pro každý nový zařízení, přestože většina zařízení dneska IPv4 adresu nepotřebuje. Velká výhoda proti tomu mít dvě sítě, jednu IPv6 only a jednu s dual stackovou, je, že uživatelé budou vždycky volit tu dual stackovou a tím pádem to je vlastně zbytečná práce. Takže tady je výhoda, že máte jenom jednu síť. Výhoda je, že prostě ty IPv4 adresy používáte jenom pro ty zastaralá zařízení, což se vám hodí speciálně, když nepoužíváte NAT a prostě máte poměrně velký nedostatek. I ta stará zařízení budou použít poměrně minimální množství IPv4, protože díky DNS64 se budou všechny zařízení, která umí nějakým způsobem IPv6, budou preferovat chození přes IPv6 a přes ten NAT64 proti tomu nativnímu IPv4. To jsou jako argumenty pro. Argumenty proti. Rozhodně je to ta nejkomplikovanější síť, protože máte všechno, co má IPv6 only síť a zároveň všechno, co má síť dual stacková dohromady. Stále potřebujete IPv4 mít nasazené pro ty stará zařízení, která je potřebují. To znamená, že jako v okamžitém pohledu nic neušetříte. Je to spíš jako pro delší běh. Potřebujete mít NAT64, což sice je hezké to 64, ale pořád je tam to ošklivé NAT na začátku. To znamená, NAT64 je stejně ošklivý NAT jako jakýkoliv jiný NAT. A jsou s ním problémy jako s každým jiným carrier grade NATem. No a pak samozřejmě, jako pokud se chtějí bavit zařízení, které jsou sice na jedné síti, ale jedno je dual stackové a druhé je IPv6 only, tak někdy to prostě nejde dohromady. Ale moje přednáška má být motivační, takže spíš já chci vás motivovat v tom, jako kdy je dobrá myšlenka na to tuhle tu síť zvážit. Tak například pokud nepoužíváte NAT a ten DHCP pool vám neustále roste, protože vám do sítě přichází pořád nová a nová zařízení. Přestože, jak jsem říkal, všechny nová zařízení vlastně IPv4 adresu nepotřebují, ale vám se stejně plní ten pool těch DHCP adres kvůli tomu. A nebo třeba používáte NAT, ale vaše sítě tak velká, že ani ty privátní rozsahy nejsou pro vás dostatečné. Speciálně pokud té sítě jsou mobilní zařízení a nebo zařízení od Apple, tak se to vyplatí. Pokud tam je jenom zařízení z Windows, která tohle nepodporují, tak to moc nemá cenu. No a poslední varianta je, když už máte NAT64 a rádi byste, aby ho lidi používali, a rádi byste třeba časem začali s tím vypínáním IPv4, kde není potřeba, abyste nějakým způsobem prostě řešili dlouhodobě ten problém, že ty adresy opravdu nejsou a nebudou. Tady ještě takový, jako abychom to zase dělali do kontextu, jo, tak vlastně úplně nalevo jsme měli tu IPv4 only síť, to byl ten krásný svět, kde všichni měli dostatek adres, všechno fungovalo krásně. Úplně napravo máme tu ideální síť budoucnosti, kde všichni jsou na IPv6 a nikdo už IPv4 nepoužívá. Tohle je zcela nerealistické, tohle je dnešní realita.
No a vy, ti pokrokoví dneska se dostali do bodu číslo 2, kde zavedli ten dual stack a myslí si, že mají hotovo, jenomže nemají, protože ta IPv4 tam pořád je a pořád, jak ta síť bude růst, tak bude ten problém, ten nedostatek. Takže tady je ta možnost té sítě snad 6.4, kde je ten překladač, jenomže ta zatím není ještě použitelná kvůli těm drobným chybám, no a ta síť IPv6 mostly je tady přesně uprostřed, vlastně jako takový most, který leží na cestě mezi dual stackem a IPv6 only sítí snad 6.4, což jsou nějaké realistické možnosti, které dneska jsme schopni nasadit. Tak a to je ode mě všechno, snad jenom poslední drobnost. Pokud byste takovou síť chtěli vidět v akci, tak bych vás rád pozval příští týden do Rotterdamu na Ripe Meeting, kde to bude hlavní konferenční síť. A nebo pokud je to do Rotterdamu daleko, tak 6.6. už tradičně pořádám s CESnetem v Praze IPv6 Day a tam takovou síť budeme mít taky. Tak to je ode mě všechno a teďka ještě, jestli stihneme nějaké otázky. Tak, rychlé otázky. První otázka, jaký máš názor na redefinici IPv4 dosahu 240/4 na standardní unicast, který by bylo možné rozdělovat dalším zájemcům? Dobře, ano, tak to pokud se vrátíme k tomu systému přidělování IPv4 adres každému podle potřeby, tak to vydrží asi tak 2 týdny a pak budeme dělat co? Objevíme další číslo, které můžeme přidat, takže jako mně připadá, že to je naprosto jako marný boj. Někomu to může pomoct, ale... Jak řešíme problém s DNSek při používání DNS 64? Já jsem to trošku naznačil. Dneska vlastně už je součástí toho, o čem jsem mluvil, je ta volba prefše 4, pomocí které router sdělí, jaký prefix se používá v té síti a tím pádem to DNS 64 vlastně není potřeba, respektive to zařízení si může ten překlad dělat přímo u sebe. To znamená, pokud bychom teoreticky měli zařízení, které si dělá validaci DNSSEC přímo na sobě, tak samozřejmě ten DNS 64 ty podpisy rozbíjí, ale on není problém, aby ten validátor, když už je někdo tak chytrý, že dokáže validovat DNSek, tak může být i tak chytrý, jestli udělá tu syntézu DNS 64 až potom, co ten DNSek zvaliduje. Takže s tím by neměl být problém. Ale je to jenom hypotetická otázka, protože žádná desktopová platforma validaci DNSeku nedělá. Tak, tušíš, jak je na tom s sílatem Linux a FreeBSD? Na Linuxu není problém, jsou dvě řešení, jedno se jmenuje, nebo několik řešení, jsou user spaceová řešení, jedno je Taiga a jedno je Tundra, to Tundra naprogramoval jeden český student gymnázia a mluvil o tom poslední rok na IPv6 Day, ale letos přijede znovu, takže se přijďte podívat, znovu poptávka. A ještě krom toho existuje taky modul do jádra, který napsal Ondřej Jorčenko z Ciska před asi 10 lety a je třeba v součástí OpenWRT, takže tam to funguje. Co se týče BSD, tak upřímně řečeno tam nemám představu, ale vím, že ve FreeBSD je NAT 6.4, takže předpokládám, že ten se dá nastavit i tak, aby fungoval jako sílat. A s Androidem a DHCP 6.6. v Praze. Výborně. A doch. Taky v kuloárech. Tak moc děkujeme.